Boys and girls, mé jméno je Johan Becný a já vás vítám u dalšího videa. Ano, po další době zde máme další videjko a tentokrát tohle video bude sloužit jako takový průvodce u nově nadcházejícího serveru Newland. V dnešním ukázce si tak nějak ukážeme, provedeme si systémy, mapy, NPCčka, jo to někdo je, ty vado. Let's fucking go. Ten typek možná streamuje, tak dále a tak dále, máme toho hodně, nebudu vás zdržovat a vrhneme se na to, takže intro a jdeme na to. Přátelé, ve zkratce, tento server je middle school s maximálním levelem 150, navýšení schopností je na 6 hodin neboli 21 600 sekund, kdyby vás to zajímalo v sekundách. Je tady systém mazlíčků, systém run, je tady spousta nových map, které jsou vytvořeny přímo vývojáři. A všechno tohle si rozebereme v dnešním videu. Pokud by vás zajímala omáčka, tak si to pozastavte a koukněte se na tu omáčku. Jako prvním bodem jsem si pro vás nachystal ukázku miniviki, neboli v Wikipedii si najdete hned v inventáři, tady máte postranní sloupek a což je poslední, tím si otevřete minivikinu a zde si ve zkratce máme tady bindy, fax, o serveru, že jo, tady máme omáčku o serveru, dovednosti, systém mazlíčků, tady máme okno mazlíčka, které opět dokážete otevřít pomocí inventáře v postranní liště, tady máte dovednosti, ty dovednosti jsou všechny už odemčené a s přibývajícím levelem se pochopitelně zvýšují procenta u každé z dovedností. Dále zde, když jsme ještě u toho pet systému, chcete-li trénovat dovednosti z toho mazlíčka, potřebujete knihy a body dovedností, které váš mazlíček získává během zvyšování úrovně nebo používání tady tohoto předmětu. Já předpokládám, že tohle je sušenka. Jako další si můžeme ukázat cech, neboli jak cech funguje. Klasika expení cechu, můžete mít v cechu určitý počet členů, předpokládám, že z vyšší úrovní cechu můžete mít i více členů a taktéž z vyšší úrovní cechu zde navyšujete cechovní bonusy. Tady můžete vidět, jaké jsou cechovní bonusy a tady si můžete povšimnout i cechovní rateů, které aktivujete s pomocí těchto předmětů. Obchody, stánky, ekonomika, každý chceme nakupovat, prodávat, vydělávat, prostě hele, je tam potřeba mít ten pasivní příjem, je potřeba prostě sypat ty keše, grindit to. Máme zde offline shopy, což klasicky všichni známe, že jo, nemusíme mít prostě zapletého klienta, když máme určitý shop a dále hned opět si zase tady můžeme v postranní liště všimnout vyhledávač obchodu, což za mě je skvělá věc a věřím, že tohle už by mělo být na všech serverech. Klasicky asi nemusím to představovat, že jo, víme všichni, jak funguje tady toto vyhledávání, že jo, napíšete si tam nebo zadáte si tam předmět a ten předmět se vám ukáže, jaká cenová relace, kdo ho prodává, takto, takže tímto bude systém toho vyhledávání toho samotného předmětu značně jednodušší a nebudete muset prohledávat ty stánky skrz na skrz. Damn, that's crazy. Dále zde máme v postranní liště okno run, které si takhle otevřeme a máme tady 14 unikátních slotů. Přátelé, jak bych vám to vysvětlil? V krátkosti tyto runy je něco jako alchymie, kdy každý slot zabere určitá runa, kterou získáte jak u NPC postav, jako je například obchodnice, si například můžeme povšimnout, že zde máme runu útoku plus 0. Tyto runy, neboli drtivou většinu run, můžete vylepšovat z plus 0 na plus 9 pomocí unikátních předmětů, které získáte v průběhu samotného hraní. Když se přesuneme k dalšímu NPCčkovi a tady jsou další runy, jako je například tady ultimátní runa, silný proti příšerám, bossům, metinům, dále tady máme runa prunky, průměrná škoda a runa skillu. Některé runy jdou zakoupit, některé runy jdou vytvořit a některé runy jdou získat ve hře, ať už třeba z dungeonu a tak dále, což už nechám na vás a to už si vyzkoušíte vy, pokud vás tento server nějakým způsobem zaujal a budete si ho chtít vyzkoušet. Dále nás čeká představení map. Hele, v krátkosti od levelu 1 až po level 70 jsou v mapách pouze pozměněné textury a jsou zde i unikátní mapy, které jsou vytvořeny přímo vývojáři tohoto serveru. S krátkou tab na klávesnici otevřete teleportaci. Hlavní města a druhé města známe všichni, že jo. Dále tady máme údolí Sangrior. First feeling, jak to na vás působí, co?
Já si myslím, že na mě velice pohoda. Tady, když se podíváme, tak tady máme Metin. Jak z Metinu, mobek či bossu se můžete podívat, po každé zde máte drop, takže uvidíte samotný drop, co z čeho padá. Ke konci se dozvíte, nebo bych vám chtěl říct nějaké rady do začátku, co si myslím, že vám může třeba pomoct, jak tento server funguje, jaké tady jsou systémy, takhle i do samotného hraní. Takže bych řekl, že i na konci si ukážeme nějaký ten menší gameplay. Dále zde máme pavoučí dungeon, je to na způsob SDčka, ale jak si můžete povšimnout, jsou zde i metiny, metin pavouků a celkově je zde i mapa a můžete si všimnout, je tohle kompletně předěláno. Mně osobně se tento styl líbí, ještě nikde jsem to neviděl, protože jsem to ani nikdy vidět nemohl. A takže tohle by bylo představení z dungeonu pavouků. Easy peasy červený les, easy peasy mrazivá oáza. Přátelé, tady už začínáme mapama, které jsou vytvořeny již zmíněnými vývojáři hry a vidíte tady, můžete tady vidět prostě i ty textury mobek, celkově textury mapy a pokud se mi zadaří, tak vám zde i ukážu bosse. I walk to you so I can be close to you. It's really simple if you look at it that way. Time that we get by with money we don't know. Což se mi tak nějak nepovedlo, každopádně tato mapa je od levelu 90. Pekelné pustiny! Opět unikátní mapa s unikátními textury jak mobek, metinů, tak i samotných bossů. Tak to je jiný Mordor. A to se vyplatí. Poušť Naga, tohle je mapa od 130. levelu, nebo já tomu říkám třeba hadí pole. Tady se dostanete od 130. levelu a budete zde expit do 150. levelu. Těžební mapa od levelu 30, kde můžete těžit tavby a následně je můžete vyměnit na samotnou tavbu, klasika easy peasy lemon squeezy. Taktéž zde v těžební mapě budete moci rybařit a takže pokud vás nebude bavit třeba zrovna zabíjení nebo expení nebo grindění metinů, tak zde budete moci i rybařit. I samostatné rybaření je zde nastaveno tak, aby bylo co nejefektivnější a aby zde padaly předměty vám či vašemu postupu důležité. Já nevím ani, jestli to tak můžu říct. Takže tak, a my se přesuneme na poslední mapu, World Boss. Přátelé, tato mapa je opět vytvořena samotnými vývojáři, kde v určitý čas každý den se zde objeví World Boss a z World Bosse bude padat měna, kterou si za malou chvíli představíme. Ještě předtím můžete si zde povšimnout expení, OK karty, zvýšené poškození, dvojnásobný Young, drop měsíčních pokladnic, dvojnásobný šance na úlovek, dvojnásobné šance na vykování, dvojnásobné Youngy a tak dále a tak dále. Takže, což mě osobně se líbí, že prostě tady bude pořád co dělat a ten člověk se nebude nudit, že jo. Jak jsem zmínil, tak z toho Worldbosse padá další měna, což u obchodnice si můžeme všimnout VB obchod a za tu měnu si zde můžete kupovat ať už kameny, různé bedny, prostě itemy klasika, asi nemusím představovat. Dále se můžeme podívat A-body, tento obchod se opět nachází u obchodnice a za tyto A-body, které získáváte tak nějak v průběhu samotné hry, ať už z mobek, metinu, bossů a tak dále, tak si zde můžete pořídit opět zajímavé cenné předměty. A v neposlední řadě zde máme klasický obchod, kde máme větrné boty, anti-exp a tak dále, elixíry, všechno je to super. Dále zde máme kováře, zde si můžete vytvářet různé předměty, jak si můžete všimnout, je zde magický kámen, mýtický kámen a v neposlední řadě legendární kámen. Další Seon Hae, opět a zás okno zušlechťování. Tady k tomu, hele, tohle samo, mně se to třeba líbí, tím, že zde, jak si můžete povšimnout, můžete změnit třeba začerkou za zezelka a naopak. Dále obchodník se zbraněmi, tady jsou klasické zbraně od levelu 0 plus 9. Obchodník s výzbrojí, klasický set začátečnický plus 9. Sklad, hele, tady je prostě sklad. Tak já jdu. A v neposlední řadě tady máme tohle z toho bodečka. Tohle z toho bodečka si můžeme vytvářet ty runy, které už jsme si vysvětlovali, že jo. Takže tohle by bylo všechno k
takovému nějakému základnímu přehledu NPC postav v prvním městě a plus tady máme ještě 2 další postavy. Tak třeba můžeme začít u Vikinga, jak si můžeme povšimnout, tak tady máme opět a zas speciální mrazivé mince, pokud se nepletu, a tohle patří k zimnímu eventu, teda doufám, že se nepletu, a máme tady už třeba kostýmy, bedny a další cenné zajímavé předměty. A v neposlední řadě zde máme černý trh, kde si můžeme povšimnout, máme tady různé ceny za různé předměty, dálí se to tak říci. Takže tohle by bylo všechno k NPCčkům a my se přesuneme dále. Tento server disponuje i Battle Passem, což asi nemusím nikomu z vás říkat, jak tento Battle Pass funguje. Máme zde určité úrovně Battle Passu, které zvýšujeme, dostáváme za to cenné předměty, které se nám budou určitě hodit, jo. Já už jsem si tady vysvětlil požehnaný pergamenu, takže já si myslím, že to je prostě požehnaně dobrá obměna. V neposlední řadě si zde můžeme ukázat třeba i výbavu neboli sety, jaké vás budou čekat v průběhu hry. Začal bych tady runovým setem, tento set je od levelu 90 a asi nemusím nic říkat, tohle je PVM set, ukážu vám nejdřív PVM sety a pak vám řeknu, jak funguje PvP set. Set zvěrokruhu od levelu 110 a set baziliška od levelu 130. Tohle je poslední PVM set. Dále zde máme set Cezara, což tohle je poslední 130-kový PvP set. Jak se k tomuhle setu dostat? Budete muset nejdřív vykovat BS na +9, ze kterého poté překovete na vodku a z vodka už tuším rovnou překovete na tento Cezarův set. Takže tohle by bylo tak nějak ukázka setu a zbraní. Můžeme se přesunout na závěr videa. Tento server funguje z velké části na bázi neboli na systému truhel, kdy vám jak z metinu, tak z polobosů padají prostě truhly. Zkrátka dobře, jako například zde knižní truhla, ze které vám samozřejmě logicky padnou knihy na daný spell, který budete chtít vylepšovat. Klasicky z M1 na G1 budete potřebovat 55 knih a budete tak samo potřebovat exorcismy, soustředka, klasika, easy peasy lemon squeezy. Poté budete potřebovat kameny duše z Gčka na Pčko a ty získáte ať už z větších bossů, z většího levelu, nebo z větších metinů, což tuším, že tam už to řečeno někde v červeném lese, možná i dřív. Dále zde máme třeba polobose, zde si můžeme povšimnout už prvního dropu, tady je serverová truhla, truhla s rosami, truhla dračího boha, knižní truhla a truhla z výzbrojí, kterou si jdeme právě teď dropnout. Zde máme truhly z výzbrojí, tohle je první takový větší set, jak si můžete všimnout, nachází se zde brnění od levelu 34. a taktéž jsou zde doplňky jako je helma, štít, klasika. Na závěr tohoto videa se vrhneme ještě do bakry, protože tady jsou důležití polobosové. My si zde zkusíme najít třeba Mahona, rozklikneme si drop a zde už si můžeme povšimnout, co z něho padá. Tuším, že na zbraně od levelu 30 je 15% šance, takže zde můžete získat takové první lepší zbraně. A můžeme si zde povšimnout, že mi padlo zesílit, začarko, serverová truhla, luk z parožiny, úplníkový meč. Takže tak nějak tohle je taková malá ukázka gameplaye, jak byste mohli postupovat od začátku. Určitě bych vám doporučil hned začít i s bufkou, jelikož tady je výhoda toho, že bufku si můžete prostě nechat ve městě. Ta působení toho spelu je 6 hodin na všech postavách, takže klasicky za mě bufku doporučuji hned ze startu. A do komentářů mi můžete třeba napsat, za co půjdete, jestli půjdete Suru nebo půjdete Vara. Určitě budu rád, když se zde rozběhne nějaká malá diskuze, jestli vás i tento server nějakým způsobem zaujal či nikoliv. A tohle je z mojí strany všechno. Já se s vámi ještě neloučím, ještě takhle ke konci bych vám doporučil, pokud vás tento server jakýmkoliv způsobem zaujal, tak v popisku tohoto videa najdete taktéž odkaz na Discord tohoto serveru, kde se mimo jiné můžete dozvědět z úniku informací, jak fungují třeba nastávající události, jak se samotný server vyvíjí, jaké systémy budou nebo jsou ve hře implementovány. Třeba tady vám můžu ukázat poslední únik informací. Milí hráči, s radostí oznamujeme, že v našem týdenním hodnocení máme celkem 6 kategorií, ve kterých můžete nejlépe vyniknout. Tyto kategorie jsou metiny, bossové příšery, hráči, rybolov a těžba. Z mé stránky je to všechno. Přátelé, my se nacházíme na konci tohoto videa. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, jak jsem říkal, natáčím opět po delší odmlce
a doufám, že se do samotného natáčení dostanu. Jak si můžete všimnout, ještě to všechno není ono, vychytávám mouchy, ale věřím, že to zvládneme. Děkuju moc, pokud jste dokoukali až sem a budu rád určitě za like, odběr či komentář a vidíme se pravděpodobně u dalšího videa. Zatím čus.